Milí youtubeři, milí odběratelé, milí náhodní diváci, protože je sváteční čas, jsem i já svátečně oděn a natáčím sváteční speciál. Tento speciál natáčím proto, protože na Vánoce jsem dostal od vás krásný vánoční dárek. Dárek v podobě 50 odběratelů. Tímto vám velmi, ale opravdu velmi děkuji za přízeň a doufám, že se vám má další videa, která natočím v budoucnu, budou líbit, stejně jako ta videa, která se vám líbila doposud. Protože existuje bambilion různých videí s názvem X faktů o mně, eventuálně X náhodných faktů o mně, případně X divných faktů o mně, rozhodli jsem se, že já natočím pouhých 5 faktů o mně. Ono to stejně bude o 5 faktů víc, než vás ve skutečnosti zajímá. Ale dost řečí, dejme se do toho. První otázka. Jak se jmenuješ? Překvapivě Roman. Druhá otázka. Jaké je tvé příjmení? To byste neuhodli. Třetí otázka. Kolik je ti let, eventuálně, kdy jsi se narodil? V porovnání s ostatními youtubery jsem se narodil opravdu velmi dávno. A to v roce 1966. Můj věk si tedy můžete spočítat sami. Doufám, že to není nepřekonatelný problém. Čtvrtá otázka. Kde jsi vyrůstal? Když se mý rodiče vzali, bydleli v severních Čechách ve městě Most. Když byla moje maminka těhotná, odjela za svojí maminkou do Prahy, kde jsem se shodou okolností narodil. Poté dostali rodiče byt ve městě Chomutov, kde jsem trávil své mládí. Nicméně z Chomutova jsme se odstěhovali do Prahy, kde jsme bydleli několik let. Poté jsme se odstěhovali do Kladna a od té doby jsem vlastně Kladeňák. Pátá otázka. Našel jsi letos pod vánočním stromečkem ponožky? Ponožky jsem nacházel pod stromečkem dlouhá léta. Byl to můj oblíbený dárek. Bohužel letos jsem žádné ponožky nedostal. To by bylo z tohoto krátkého děkovacího videa vše. Já vám ještě jednou děkuji za přízeň, za shlédnutí, za 50 odběratelů. A protože se blíží konec roku 2014, sluší se popřát vám něco do nového roku. Ale protože jste již určitě dostali od milionu lidí milion různých přání a všechny byly víceméně stejné, pojmu to trošku jinak. Přát nebudu já vám, přát budu já sobě. Ano, jsem sobec. Takže mé přání, přál bych si, abyste vy všichni byli zdraví, a to jak duševně, tak tělesně. Přál bych si, abyste měli v roce 2015 spoustu plánů, aby se vám dařilo je realizovat a abyste byli šťastní a spokojení. Abyste rok 2015 prožívali bez stresu, bez emočních vypětí, bez nějakých katastrof. Aby se vám zkrátka ten rok 2015 vydařil. Já vám děkuji za shlédnutí tohoto videa a těším se, že se uvidíme někdy příště u videa na úplně jiné téma. Nashledanou a mějte se krásně.